No, přece jenom ve 3 hodiny jdeme na pyramidu. Tak jako se bojím filmovat ve vodě. No, ale ona je voda i tady. Proč vy utíkáte? Já ne. Proč vy utíkáte? Já ne. Paní čerka jde poprvé. Pozor do kopce. Tady je kopce, tady je voda. Kde je z kopce? Dobrý. Pozor voda. Vole. Já nemohu. A ty tady bylo více na plně, si měl tady. Prosím tě, já to strašně neštěl. A já budu potřebovat pyramidu vůbec. Tady je si ty hlavní východ, nebo tady je východ. Ty vůbec, co to je? Náhoda veselá. Počkej, kucám, to je sakra. To je kopce? Dobrý. Já si moji kejle do lidí jak koleční. Kdo mi to, Pavlek? A svalenku. No.